Od 22. června 2009 má město Bílovec registrovánu sociální službu osobní asistence. Od 1. července 2009 tuto službu využívají občané města Bílovce. Komu je služba určena? Služba je určena osobám, které potřebují pomoc péči o vlastní osobu a s každodenními běžnými úkony, které si ze zdravotních důvodů již nemohou sami zabezpečit. Výhodou osobní asistence je možnost setrvat v domácím prostředí, kam sociální asistent dochází. Spolupráce je domluvena dle individuální potřeby klienta. Služba je určena zejména seniorům a zdravotně postiženým osobám. O čem služba osobní asistence je? Služba obsahuje pomoc při zvládání běžných úkonů péče o vlastní osobu, pomoc při osobní hygieně, pomoc při zajištění chodu domácnosti, zprostředkování kontaktu se společenským prostředím a pomoc při prosazování práv a zájmů. Služba se poskytuje za úplatu. S osobní asistentkou Barborou Pláčkovou jsme se přišli podívat, jak taková služba vypadá v praxi. Při návštěvě u klienta nás doprovázela Vlasta Šotkovská, vedoucí organizační složky sociální zařízení města Bílovec. Službu osobní asistence v této fázi poskytují dvě osobní asistentky, které pečují o 12 klientů, nyní už o 13, protože vlastně nám přibyl teďka od listopadu ještě jeden klient. Je to práce velmi náročná, do budoucna bychom uvažovali o přijetí ještě aspoň na poloviční úvazek jedné osobní asistentky, protože pokud se má provádět rehabilitace a veškerá péče o klienty, kteří chtějí zůstat v domácím prostředí, je to časově velmi náročné. Tato služba funguje od 1. července, kdy spolufinancuje tuto službu Moravskoslezský kraj a město se podílí také finanční částkou. Hned z počátku jsme měli 5 klientů, takže když vidíme vlastně posun od 1. července k dnešnímu dní, tak vlastně je nárůst větší, když v této fázi máme 13 klientů. Já o ty klienty vlastně se starám od rána, od 6 hodin, kdy mi začíná pracovní doba. S tím, když přijdu k těm lidem, tak v podstatě provádím ranní hygieny, to znamená koupel celého člověka, pokud je to člověk upoutaný na lůžku, tak na lůžku a jinak ho koupu ve sprše. Potom je to vlastně snídaně, podávání léku. Potom s těmi lidmi v podstatě se snažím cvičit, rehabilitovat je a jakkoliv jim prostě pomáhat v tom jejich trápení, které vlastně mají, v té jejich nemoci. Používám různé cviky na procvičování rukou, uvolnění kloubu, svalu, a procvičuju různou motoriku toho člověka, prostě jak už přichůzí, tak prostě v sedě nebo jak je třeba. U jednoho klienta, který v podstatě byl upoutaný na lůžko a vlastně nechodil, a jsem měla trošku takové obavy a trošku možná strach z toho, jak to všechno zvládnu, tak jsem si řekla, že vlastně zkusím s ním pomalinko, ale jistě něco dělat. Tak jsem začala vlastně rozhýbávat toho člověka s tím, že jsem se skontaktovala s rehabilitační sestřičkou, která mi ukázala patřičné cviky a já jsem vlastně ty cviky potom akceptovala na těch klientech. U toho klienta se mi podařilo za poměrně, bych řekla, krátkou dobu, asi bych řekla měsíce a půl, toho člověka vlastně postavit na nohy. S tím, že jsem z toho měla vlastně hroznou radost, že ten člověk chodil teda pomocí chodítka. Potom jsme zkoušeli chodit i pomocí berdy. A nakonec teďkom zjišťuju, že udělal i pár kroků sám v té místnosti. To byla taková první moje radost a první moje taková zkušenost v této praxi vůbec, protože tu práci vlastně dělám od července tohohle roku. Tak jsem jako hrozně jako ráda, že ten úspěch prostě vidím, jo? Že prostě vidím ten výsledek té práce takhle. Jo, že ta práce moje k něčemu jako je dobrá, protože jsem z toho měla hrozný takový strach a takové zvláštní obavy. Takže to mě jako těší u té práce a vím, že ti lidé třeba to brali tak, že mi moc nevěřili. Když jsem přišla k tomu druhému klientovi a říkala jsem mu, že ho rozchodím, že určitě nebude pořád ležet, tak on vím, že on mi nevěřil, že potom mi to nějak limitoval, říkal, dokdy přesně, řekněte mi, bude to ještě letos, bude to příští rok. Jo, takhle vyzvídal, pak prostě bylo vidět, že prostě je takový nejistý, ale že prostě někdy já jako kdyby rezignoval trošičku. Ale potom, když viděl první úspěch, že se vlastně postavil, tak jako říkal,
to je úplný zázrak, že vlastně stojím a že chodím, jako takhle, no. Co říkáte na naší sestřičku, která k vám dochází, jak no, jste s ní spokojený? No výborná, to je na jedničku. Na jedničku? Jo, jo. Pečuje o vás dobře? No moc dobře, všechno. Takže jste spokojený s tou službou, no, určitě, kterou vám poskytujeme? Určitě, to jako...